Já vás tady vítám, doufám, že dneska zakalíme. Zakalíme na afterparty, serem na politiku. Dneska prostě děláme rychtu a rychtu. Dneska jsme tady sešli, jeli ta národa, uveden. A prostě chci, abyste si to užili. A když my jsme jeli kampaně, tak jsme tam měli moc nekecali, takže já končil. A až tam bude nějaký lepší být, tak si zkusím nějaký repy nebo nějaký písračky. Takže vítejte na večírku Sektor 23. Support Pirátská strana. A ať volíte, koho volíte, tak je super, že se můžu dělat rychty v centru na náměstí. A vlastně to je úplně legální. Takovou! Cheers.
Sant Jordi, és espanyol o qual? Oh,